Dneska se podíváme na hodně kontroverzní a zároveň hodně bizarní věc. A to jsou feministky. Na TikToku. Proč mám být celý den v kuchyni a u pračky? Muži jsou prostě silnější než ženy. To je daný biologicky. Ano, muže si většinou představujeme jako to silnější a odolnější pohlaví. Je sice pravda, že muži jsou v průměru o 15 cm vyšší a horní konstituce těla mají dvakrát silnější. Jenomže síla se dá definovat různými způsoby. Jde na nejzákladnější živočišný půd přežití. Ženy jsou vybaveny lépe. Například když při porodu mají chlapci vyšší úmrtnost a dívky naopak větší pravděpodobnost a sílu přežít. Zajímavý fakt, takový biologicky, okay? Slyšel jsem to už někde? Vědci zjistili, že ženy jsou lépe vybaveny přežít než muži v podstatě v každém věku svého života. Všechny ty mýty o tom, že ženy jsou méně dokonalé než muži. Kdo dělá mýty, že ženy jsou méně dokonalé než muži nebo muži méně dokonalé než ženy? Takhle obecně ne. V určitých aspektech, ano, that's true. Nemůžeš říct obecně, ženy jsou lepší, muži jsou lepší, ne, nikdo nejlepší, jsme si rovní, vole. Minimálně bychom měli být. Ale když řekneš, muže silnější, no obecně jo. Nejvíce nesnáším lidi, co řeknou, jo, muže silnější, no tak co tam ta, vole, kulturistka a ty jsi slabší, ano, kamo. Ale ty, vole, nějaká výjimka nepotvrzuje pravidlo. To znamená, ano, vezmeš průměrného chlapa průměrnou ženskou, průměrný chlap bude asi fyzicky silnější. Svali. Ale to neříkáme, že, vole, ženy jsou horší než muži. No minimálně já ne, někdo bez tak, jo. Ženy se totiž dožívají i podstatně vyššího věku. Někteří vědci stále trvají na různých mýtech a argumentují tím, že ženy jsou naopak mnohem více nemocné a tím pádem jsou tedy méně odolné. Jenže britský biolog Stephen Ofsted tvrdí, že tím z důvodu, proč kolem sebe můžeme vidět více nemocných žen než mužů, je to, že ženy dokážou přežít to, co muže zabije. Takže podobně nemocní muži už nejsou k vidění. Vědci tuto otázku dlouhověkosti teprve začínají řešit. Nemají zdaleka všechny odpovědi, ale zdá se, že se jedná o biologickou vlastnost žen. Teď tady řeknu takovou moji teorii. Nemůže to být, že muži jsou náchylnější k ukončení žití, třeba kvůli způsobu života, protože například třeba muži jsou větší alkoholici, jak můžete vidět tady. V roce 2019 7% mužů mělo problém s užíváním alkoholu, v porovnání se 4% žen. Ano, takže muži jsou větší alkoholici. Zároveň ale muži si taktéž vybírají více tělesně náročné práce a hádej co, když máš hodně tvrdou práci, dám příklad horník. Takže vy z nás budete dělat koty, jo. Tak máš potom větší náchylnost, když je celé tvoje tělo oslabené, být nemocný. Taky se určitě někomu z vás stalo, že jste se přepli jak prase ve fitku, týden v kuse jste jeli bomby jak prase a pak vás skolilo cokoliv. A nebo se spolehneme tomu, co říká tady žena na TikToku a jeden biolog, kterého neukázala. Otázky, které dostávám jako feministka. Chceš, aby muži přestali existovat? Ne všichni. Kdo zazní na TikToku, tak tohle nepochopí, ale na TikToku je velký trend. Lépe řečeno dvojí metr. Žena natočí video o tom, jak jsou muži nejhorší a že by měli všichni skonat. Tak jo, yes, go queen. A potom, když chlap udělá něco podobného, tak dostane bídu jak prase. Existoval dokonce trend. Men are trash. All men are trash. All men are trash. Yeah, I agree. Men just being men are inevitably gonna be trash. Jakože všichni muži jsou odpad a zároveň bruh. All men, co se přeloží jako zprovodí ze světa všechny muže. Připadá vám, že člověk, který to má v hlavě v pořádku, by dělal nějaký trend, který se jmenuje a je o tom, že chceš, aby muži neexistovali a někdo je zprovodil všechny ze světa, posuďte sami. Proč se bojíš každého? Nebojím se, ale dávám pozor. To je smart, to jí musíme nechat, jako dávejte na sebe pozor, nevěřte všem. Feministky jsou sprosté slovo a muži jsou násilníci. I kdyby tohleto byla jakože parodie, ironie, což jakože kamo hashtagy, feminismus, women rights, feminism Slovakia, asi to nebude ironie, ale i kdyby byla, furt jsou ženy, které takhle přemýšlí a ženy, které takhle vyjadřují své názory. Když ti někdo řekne, všechny feministky jsou sprosté slovo a ty na to řekneš, a jo, a všichni muži jsou papapa. Ženy se rodí s bolestí vrozenou uvnitř. Menstruační křeče bolavá po psí a porod. Nosíme v sobě bolest celý život. Muži ne, oni ji hledají jinde. Takže to jsme se dostali k tomu, že muži jsou zmrt, protože nenosí bolest. Nevím jak Borka, ale kopl už tě někdy někdo do koulí. Tady se zase dostáváme, život není fér. Ano, ženy mají menstruační bolesti, jak tam říká porod, to je blbý příklad, protože to první neovlivníš, ale kamo porod ovlivníš, jako nemusíš rodit, to je tvoje volba, to je to samé, jako kdybych já si řekl, OK, teď tady sežeru tuhle tu extrémně pálivou Carolina Reaper chili papričku. Pak je to moje volba, že se potom zase ty vola bude mě bolet prl, chápeš? Takže porod bych tam úplně nedával. Ženy mají něco, muži mají něco. Víš co, třeba jako v tom prvním klipu, který jsme se dívali, nebo druhém, ženy žijí déle statisticky než muži. Muži mají větší pravděpodobnost, že při narození odejdou na onen svět. Máš věci v životě, které ovlivňují ženy, muže. Ona nedokáže urazit mužské ego. Moje schopnosti feministka... Women. Sorry, to není schopnost. Neoholené nohy...
OK, dobře, tak jo, dule. Malé prsta, cením. Desítky prečítaných knih o feminismu. Je mi jedno hate LGBT. Kam Borka reálně z toho dělá, ty vole, staty do vovka, ty vole, co ti je? Super, pačky, tak co mám já? YouTuber, malé pele, velké prsa, málo peněz. Neoholené, cokoliv na ženě je OK, však je to příroda. Je to vaše věc, OK, je to vaše věc. Jestli se slečny nechce uholit, je to čistě vaše věc. Ale zase moje věc potom je, že takové ženy nevyhledávám, takže vy si buďte, jak je chcete, já vás nebudu vyhledávat, vyhledám tam ty jiné. No, já jsem feministka, bojuju za práva žen. Vždyť jich máme až. Takže nemáš ráda muže, co jsme ti udělali. Máš být ráda, že můžeš vůbec pracovat, holčičko, ještě si stěžují. Lidi si často hlavně neuvědomí rozdíl mezi feminismem a extremismem. Feministky si často neuvědomí rozdíl mezi feminismem a extremismem. Můj pohled na feminismus. Podle mě každý normální člověk, který není žádný extremista, je takový, dejme tomu středový, je za feminismus. Co to znamená? Rovnoprávnost obou pohlaví. Definovat zkoumat a dosáhnout politické, ekonomické a sociální rovnosti mezi pohlavími. Toto z tebe urobí feminismus. Nedopusť to. Ano, Ivinka, máš pravdu, preto tie najznámejšie svetové feministky vyzerajú takto. Je rozdíl mezi tím, když si feministka proslaví se tím, že jsi feministka, nebo když si vole slavná herečka, která je nádherná, a pak se přihlásíš k feminismu. Jo, to je rozdíl. Víte, co já bych ráda věděla, proč chlap, co venku močí, způsobí menší pozdvižení než ženská, co kojí. Víš proč, já ti to řeknu milé rád, protože jsem zažil oba dva případy. Většina mužů, najdou se samozřejmě výjimky, ale to neurčuje pravidlo, jak už jsme si na začátku řekli, se otočí zády, aby jim nebylo vidět na jejich chloubu. Nechcou, aby to ostatní viděli, protože jim to nepřijde dobré, normální. Většina, ne všichni. Pak tu máš ale ženy, což jsem taky viděl, stejně jako ty chlapy, co sedí na lavičce na dětském hřišti a kojí tam bez ničeho. Vytáhnou svoji holku ven, chápeš? Viděl jsem ženu, která takto kojila. Víš, proč to způsobí větší rozruch? Že většinou se ten muž snaží třeba otočit zády a většina žen si třeba nebere přikrývku. Jsou takové ženy? Viděl jsem někde na internetu, že reálně existují přikrývky, aby vám nebylo vidět, tak jsou přikrývky a budete normálně kojit děcko. Když tohle udělá žena, nemám absolutně nic proti. No, tak přesně proto je to menší rozrušení. Protože chlapi ho většinou nechci ukazovat a nemočí tedy směrem k lidem, ale a třeba na zeď. A teď na závěr se podíváme sice na anglické TikToky, ale so yes, if you work out strictly for appearance-based reasons, you are fatphobic. Pokud cvičíš jenom kvůli tomu, abys nějak vypadal, tak jsi fatfobní. Fatfobie je nenávist anebo strach z tlustých těl. Like these, because people don't realize that fatphobia is rooted in racism and more specifically anti-blackness. Ok, tak Borka tady míchá, že fatfobie je zakořeněna v rasismu. The lady at the front desk said that they have a policy you're not allowed to wear sports bras to the gym, that you have to be, that you can't be showing your belly. Slečna se z toho rozbrečela, nechápu proč, to samé kamo. Já nevím, ty vole, dress code nějaký. Víš co, pokud se ti to nelíbí, běž do jiného fitka, nerozbreč se, ty vole. Je to asi očividně nějaký dress code, chápeš? Do opery taky nepůjdeš v teplákách, do fitka nepůjdeš ve smokingu. Pokud tam mají dress code, že nesmíš mít tohle, tak OK. Jako mně tohle přijde stokrát lepší, než kdyby byli, jako kamo, Planet Fitness mi zdá, nebo jak se jmenuje, tak je to fialové fitko, kde když něco hodíš na zem, tak se rozezní alarm, protože to je moc hlučné a pak tě kvůli tomu vyhodí. Tohle byly feministky, kámo, na TikToku. Jestli máte nějaké zajímavé klipy, pošlete mi to. Já to klidně rád natočím, protože mě ty holky přijdou trošku hloupé. Nemám rád extremismus těch chlapů, ale ani těch ženských. Podsazují se ženské pod chlapy, chlapy pod ženské, že chlapy jsou lepší, ženské jsou lepší. Ano, neobecně v některých aspektech, ale ta nejnovější vlna feminismu. Pak se mi nelíbí, kam to zachází. Dneska to bylo ještě takové trošku slabší. Jestli chcete, pošlete mi nějaké zajímavější klipy a můžeme se na to příště podívat. Dejte odběr, dejte like, vidím se s váma příště, mějte se krásně. A nezapomeňte, pokud chcete být pravá feministka, obarvěte si hlavu na červeno.